Vítejte na palubě našeho PR726 Generation 8, vybaveného novými asistenčními systémy. Nacházíme se v menu Home. Asistenční systémy lze aktivovat dvěma způsoby. První možností je použít automatiku. Druhou možností je rychlá navigace v menu. Zde vidíme aktuální pozici stroje 2% nakloněný dopředu a minus 1% nakloněný doleva. Máme 3 úrovně podpory řidiče: Free Grade, Definition Grade a 3D Grade. Free Grade je náš kreativní režim, což znamená aktivní stabilizaci radlice. Velmi se mi líbí, že v režimu Free Grade lze aktivovat podélný i příčný sklon jednotlivě. To mi jako řidiči poskytuje maximální flexibilitu. Skutečný kreativní režim. V prvním okamžiku jsem byl opravdu překvapený. Hned od začátku jsem viděl, jak moc systém zasahuje do ovládání stroje nebo ovládání radlice. A pro mě bylo fantastické, kolik práce to dalo. Definition Grade znamená stabilizaci radlice při zachování přesných úhlů. Tímto tlačítkem aktivuji Definition Grade v podélném směru a tímto v příčném směru. Tímto tlačítkem se aktivuje Definition Grade a ani zde díky automatické stabilizaci štítu nemusí mít ruka moc práce. Velice se mi líbí, jak moc mě tento systém podporuje. S ovládáním radlice mám podstatně méně práce. Zde vidíme 2 hodnoty. Nahoře je skutečná pozice radlice. Radlice je momentálně skloněná dolů. Dolní hodnota je požadovaná pozice, ve které má stroj pracovat. Zde vidíme rovněž 2 hodnoty. Nahoře je skutečná pozice radlice, aktuálně nakloněná o 0,4% doleva. Dolní hodnota je požadovaná pozice radlice, ve které má stroj pracovat. Tímto tlačítkem aktivuji automatický zdvih radlice při couvání. Při tvorbě plochy začínám dráhou. Slouží mi jako reference. Pak stroj otočím o 90 stupňů. Odsud plochu zpracovávám. Díky Definition Grade jsou úhly vždy naprosto správné. Celkově bych řekl, že díky novým asistenčním systémům je práce rychlejší, jednodušší a produktivnější.